Co? Bum ho, tak. Všecky zní. Vytáhat, takhle ven. Pozdravuje tě malej jim, velký jim, plyným a strejda jim. Vidíme, viděl jsi vlastně tu, ten film, ze kterého tohle co je, tak to, co ti furt říkám. Viděl jsi to nedávno a několikrát, jo. A jsem se na to podíval kvůli tomu, že jsem ti začal říkat, nebo jsi to znal vlastně. Pozdravuju taky všechny Jimmy. Navrhnul jsem to jako komedii, mojí GF na koukání. Kápu, kápu. Trojka Scary Movie je asi nejlepší, no. Jako, jsou to všechno takový p***nky, ale funí. Pár normální aktivity, taky dobrý, no. Akorát teda mi to přišlo trochu přepálený, možná už. Ty první dva díly jsou dobrý. A ono to má snad tady nějaký třetí díl a tam už jsou úplný p***. Nevím, to aspoň přišlo. Já jinak u Scary Movie taky souhlasím, že trojka je nejlepší, pak jednička, dvojka a čtyřka. Čtyřka jako je taká, nevím, tak na podobným levelu jako ta dvojka nebo jednička asi, no. Neurazí, ale trojka asi lepší, no. Aha. Dobrý, jo, tak hraju docela hraju hru. Pár nenormálních aktivit znáš? Že jsem teďka mluvil, ne, o tom. Máte zvuk, čete? Znám, no. Ten herec Shorty o to dokonce režíroval, prej. Fakt, to je borec. Nejvíc nevděčná zaměstnání na světě, fotbalový rozhodčí, premiér no. České republiky, člen balančního týmu Rito Games. Kam šla Aška, kamo? Děkuje. Ona úplně utekla, ne? A tady fajtíme na V2, ona běžela až k drakovi někam. Je to tak, no. Ještě prezident, ne, kámo? Třeba. Já mám follow u toho, u generála Pavla na Instagramu. Když se to otevřu, nějakou tu jeho fotku, když nám čas vyskočí něco, tak mu tam všichni nakládají, vole, že generál Pávek, vole, nebo něco, vole. To doba internetu je fakt na ho***, kámo, nevím. Kde se mi negativní a všechny zajímá, jenom nějaký drama, vole, a to je všechno. Drama, vole, a šoukání. Doom. Rozjel bych je, ale necítíme se na to prej, když jsme 3v2. Starý dobrý časy, když člověk něco negativního řekl proti hlavě státu, tak ho popravili. Ne, to nemyslím. Spíš jsem měl... Já nevím, no. Spíš to myslím tak, že aspoň jsi neviděl ty s***y, co si ty lidi myslí. Teď to otevřeš ty komentáře, vole, u čehokoliv. A všichni, vole, vydlabaní d***ní, vole, z hospod, vole. Co jenom furt chlastají, vole, tam píšou svoje duševní průjmy, vole, a ty to musíš číst. A pak si myslíš, že takový lidi jsou všichni, vole. V tom je to na h***o. Všecky s***y zní. Všecky s***y zní. Ale má je víta, Morgana, ne? Nebo co? Dobrý, hraju video hru, no. 2.77, paráda. Dobré, no. Ty vole. Skoro mě trefil. V době internetu se lidi myslí, že to, co si myslí někdo jiný, ale že někdo vypustí s***u a ostatní přitakává, je? Nemají vlastní názor, no. Tak bych to řekl. Pravda. Boom, bro. Age like a fine egg. To nemůže ta věc, ne? Ale co to je, k***a? Oh. Zabiju jí s Erkem, co myslíte? Dovolím si to. To nemá, že ten má range, ona v tom kruhu stojí, ne? Ona v tom kruhu stojí, ale ten Twitch nemá range. Co to je za cipovinu, brácho?
gaming tímhle trpí, dříve by nebylo tolik návodu ani řešení či nápověd, lidi by se zkoušeli a tak. Jo. To mi přijde, že mluvíš o WoWku docela, no třeba například pro mě. Když jsem hrál já WoWku, tak jsem nevěděl, jako, co tam jak mám dělat, že jo, tak jsem to musel prostě zkoušet a v tom to bylo zábavný. Teďka máš guidu, kterou se podíváš, perfektně víš, co všechno máš dělat, perfektně to všechno uděláš a GG, vole. To není zábava, je to, já nevím, jak stavět IKEA nábytek podle návodu. Je to jak dělat jiné věci podle návodu, není to hraní si, je to řízení se návodem. Teda p***, mají samý tanky čempy, vole. Tyhle ty vybraný čempy jako ksin, vole, prostě dál jen to být, no. Dobrý. Úžasný. A jako zase tak asi jako na LoLko už byly jako guidy, to jako jo. Nebo takhle, kopíroval jsi prostě pro playery, no. Co hráli oni. A tak u toho LoLka to nějak jako nevadí, tam, nevím, mě na LoLku hlavně se to, jak všechno má velký damage, no. Všechno všemu dává IKačka. Jako tak toxicita se zhoršuje, že jo. Toxicita je, vole, čím dál horší, to je jasný, ale tak to je i tím, že prostě každá další generace, co se rodí, mi přijde, je taky čím dál toxičtější, takže je to i v těch hrách, tak. Ruku v ruce to jde. Na všichni rezistuju 3 p***e, vole. Void stav. Já nemám ani assist, more. Yikes. To co hodil na meča jenom. Mě chodí furt spolu, vole, to je teplé, fakt. Ne, nevím, chodí furt spolu a já to Twitche jako nemůžu jít na vyjednání s nikým za nami. Ale. On nemá Ečko? Kde? Ježiši! No jo, ty vole. Tady se tak báječně hraje v této hře, proč nikdo není tady nikdy, ne? Hrajte, já nevím. Guys, play together. 5v5. Go Drake 4. No, já bych šel, no. Máme soulu, dívej. Bum. Okej. Bomba. Ty vole, můžu mi něco udělat, když má 333 rezistů, bráko. Aha, on mi dal instantně Q, potom jsem byl ze stealthu. Dal jsem mu půlku shieldu, hele, je to dobrý. Půlku shieldu. To bylo úplně random to Q, co mi ho tam hodil, ne? Úplně hrozně. Já jsem mu nevzal se ten fight, ani ten shield tady z toho p***. Z tohohle. Šílené. Dobre. Já jsem dožil to kvěčko, no. Jedno kvé, jsem mrtvej. To bych mohl počistit tady. Tady budou, ne? Kurva, ne. Dobrý. Jenom 3 sekundy. Whatever, bro. Možná prodám Magi, ne? A dáme Storm Surge. Dáme to Magic Pen ještě. Oni mají Eldra, že? Nádherný. Já ho znám kvěčku, kurva. To můžem osvět, to tady jde jako jeden člověk do sebe, jako jo. Umřou na smrad. Já jsem jestli dát Ignite na tohohle s***če. Nevadí, tak asi GG no. Nikdo nehraje v té hře, já nevím, ta Diana na botu farmy, dívej.
Od teďka Rico 0 až. Zvláštní, no. Co na to říct? To je jedno, hej, jako byla to prostě normálka, no. Byla to dobrá hra. Dobrý damage. Že by ho šel chytit, vole. Já ho chytím v té džungli, hele. Držu, mě to nezajímá. Pojď za mě řídí, vej. Do pičí, zvoní mi vibrátor zase, kurva, držu. Hodinky skurné, vole. Jesus. Zabijem. Už jde ta Belvet, ona už sem pinguje minutu, že sem běží. A ona ještě rekolnula mezi tím, no. To je dobrý, jo. Je to na p***u věc, prostě. Nezatancuji se na to s p***u. Hadry na p***u, dlouhý vlasy a bratka je in. Prostě sama špína p***a, povcaná ožrala, chápe. Co háže s hlavou, s v***nou, s dechlou, bytově v***ný, pentagramy, oheň v***ný, prostě víš co. Rod, Big Bosse, vole, a nosí Gothic Hadry a co dal? P***u, prostě, p***u jabko. Doma jsou špinaví a v satana ani pořádně nevěří a neznají historii o ďáblu, neznají co se dělo, jak vznikl ďábel, proč vznikl ďábel, kdo o ďáble mu dělal a tak dále. Zabil bych Ašku, no. A že by tušila. Hej, všichni jsou nějak víc tanky teďka, že díky těm HP runám, se mi zdá. Boom. OK. Dobré, jo. Nevidím. Dobrý, jo. Očištěno, konec jsme tady byli v plným počtu. A nemí zase byli ve třech, no. Máme roztočit, dívej. Pantheon jde. Zpětnej ráz, ho to vyhodilo ze sedačky, vole. Dívej. Kolik jich tady je? His power má je 15, ne? Co to je? Magi? Potřebuji... Stealth. Kdy tam mohli jít. Venio Strange. Chtěl jsem dát Ignite, ale nevyšlo nějak. Cíple na smrad? Zdá se, že ne. Nechcípl na můj smrad. A tak trochu jsem tam mikropil, no. Dobré, no. Arrow. Jim, ne? Mám? Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.